Druhý ročník šachového turnaje v Kozlově měl 45 účastníků napříč generacemi, opět méně než při loňské premiéře. O stejném víkendu se konalo více obdobných akcí, navíc je třeba započítat letošní patálii s koronavirem. Rapid pravidel, je zkráceným tempem, prohrává druhý nepřím ústní tah. Hraje se jednou rukou, prosím vás, ti, kteří jsou neregistrovaní a jsou tady třeba poprvé hrajou první turnaj, tak na ně buďte trošku pozornější. Proti si se Pavel, umrtná šachovnice, Holásková Veronika, Aleš Jeřivka, pátá šachovnice, Lukáš Vůz, Lexová Sonja. Hlavní rozhodčí David Kameník po instruktáži, ve které nezapomněl připomenout zákaz používání mobilních telefonů, přidělil hráče k šachovnicím prvního kola. Hrálo se podle pravidel rapid šachu švýcarským systémem na 9 kol 2x12 minut plus 3 sekundy na tah. Pro všechny účastníky turnaje byl zajištěn teplý oběd. Kapacita sálu u Sitařů v Kozlově umožňuje počet šachistů v turnaji navýšit až na 80. Pořadatelem turnaje je šachový klub Českotřebovské Lokomotivy. Ředitelem turnaje byl Ivo Prax. Nejlepší v turnaji získali peněžní odměny. Pro všechny pak byly připraveny věcné odměny, které potěšily mládež i dospělé. Výkony hráčů na turnaji se započítávaly do národního ratingu ELO, což bylo důležité také u startující mládeže. Turnaj byl další úspěšnou akcí šachového klubu Lokomotivy. Jehož činnost je zaměřena zejména na mládež. Turnaj v rapid šachu v Kozlově je tak jen jednou z řady jeho činností. Jsem rád, že se ten turnaj uskutečnil tak hodném počtu. I vlastně v této době, která na začátku moc nevypadala, a nakonec nám přijelo 45 hráčů různých věkových kategorií, takže hodnotím to velmi kladně, lidi si to užili a bylo vidět, že je to baví a věřím, že příští rok přijedou znova. Konečné pořadí v turnaji určil počítač hlavního rozhodčího. Vítězem turnaje a držitelem poháru Maxe Švabinského se stal Martin Červený z brněnského šachového klubu Duras. Na druhém místě byl hodnocen loňský vítěz Aleš Jedlička z Pardubic
a bronzové umístění patřilo Pavlu Holáskovi z Ústí nad Orlicí.